Takže nazdar všichni, já jsem Perzi a dneska hrajeme Metin 2 Ekuru, co jiného bychom taky samozřejmě hráli. Dneska máme v plánu dělat velice jednoduchou věc, a to dodělat MHčko. Ano, uděláme 20. do 21. úroveň, takže video, nevím, na 20 minut možná, uvidíme jak to dopadne, Nebudu to zdržovat, Pacholkovi vycvičit bitevního koně a rovnou do Zaniklý říše. Nalogujem buvku, protože tak se to dělá. Nebudem se sedávat s koně, to jsem mi povedl naposledy, že jsem se sedl s koně a už bych to VHčko jinak, MHčko jinak měl. No ale samozřejmě díky tomu můžu mít video, že jo. No, takže. Zelenkavý nevadí, to jedno úplně. Ničíme. Potřebujeme zabít 20 bojových tigrů, což by neměl být takový problém, měl by to být hotový za pár vteřin. Jsou zotročený. To jsou taky zotročený, nevadí. Tak. Zabijem tyhle sty, protože evidentně těch je hodně. Tak, ještě jeden. Dva teda. Naděláme meteor, koukejte na. A už jsou tady. Tak, výborně, jeden k Pacholkovi do města. On nám to určitě neuzná teda, protože se znám, takže samozřejmě. Ale uvidíme. Výborně, takže složili jsme zkoušku. Takže co uděláme teďka, je to, že dojedeme ke správci skladu a vezmu si medaily, jo. Vůbec nevím, proč jsem z toho vyskočil, ale to nevadí. Vezmu si medaily, poslední úplně přesně medaile. Tak. A zajdeme zpátky sem. Nemůžu, jasný, chápu. Máme si přímo jeden k Pacholkovi a pak už nemusíme. Takže, co se změnilo? Budu povídat díky tomu, že mám teďka cestu dlouhou až na začátek. A hezky pojedem do toho. do chrámu trapy, nebo jak jsem se zamyslel. Ale co je tady nového? Pro ty, kteří jste nebyli na streamu, vidíte, že tam 15,5 tisíc damage, že není to úplně špatný. Ještě by se na tom asi dali malinko zapracovat, ale pro mě zatím nejlepší damage, co jsem kdy měl. Ha, takže docela trapný. Teda jako na těle z těch meteorech. První co, jedák 45%, 20 ďábel, nádherně natočeno, asi na 30 jako toček, takže myslím, že super. Třikrát leštěný, plus 6, 70, 50, koupil jsem levně, vykoval jsem levně, natočil jsem levně, nádhera, kameny už tam byly. Kalinka plus 9, 70, 50, dvakrát příčery plus 6 a jednou síla, stále mě 650 milionů plus 9, 70, 50. Jediné, co jsem tam musel natočit, byly horní bonusy. Tady to se mi tam padlo, to jsem tam nechal, protože jsem nevěděl, co tam dát úplně, na co budu chodit, takže tak. Za chvilku bude BSko. Tak, to neviděli ani ty na streamu, to jsem totiž natočil přednedávnem. A je to tedy BSko, šance převzít ZBMB 5%, hodnota útoku 30, 2000 ZBček, taková klasika. Síla 10, příšery 8, síla 8, příšery 10. Neptejte se, proč to mám takhle. Mimochodem, jo, dobrý. Mimochodem, jo, jedu správně. Padlo mi tam asi na 1 miliardu, jo, ty spodní bonusy, takže už jsem tam fakt nechal. Kameny mi taky vůbec nevycházely, naštěstí spěch výhybko na poprvé, ochrany asi 4, takže jsem se na to vykašlal. Ty ochrany s nima vůbec nemám štěstí. To ale nevadí, protože mě to nevadí. Tak, co dál? Náramek furt, stejný boty, ty jsem vykoval. Jo, taky dělám háčko, tak jo, tak zajde mi na háčko tady. Tak dáme chál 4. To nám budou, no už asi nebudou padat zlatý poklenice, to je jedno. Výborně, tady volno. Máme si takhle 3-4 porty. Zajdem k Pacholkovi. Buvka se přebufuje i sebe. Tak. Dáme si úkol, chci vyčistit koně, ano. Ano, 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 super, super, super. Tak, jedem za buvkou. Vrhneme se na to. Štít už jste viděli. Ten je furt stejný, musím si buvku přilogovat na H4. Štít jste viděli, ten je furt stejný. Tam se toho moc nezměnilo. O 61 plus 9, 75, 10. Asi na tom není co řešit. Dvakrát talík, plus příšery a jednou průmka. Takže takový základ milej. Jakože asi by to chtělo od 81, ale ten se když tak dokoupím. Asi nebude potřeba, ani to je jedno. Tak. Co dále tady máme? Ty boty nevím, jestli jsem dopovídal. Ježiš, to je nahlas, abych byl slyšet. Tak. To je lepší. Tak, musíme zabít tedy už jen, no, to půjde rychle tady, to. Kolik jim berem? Myslím, že úplně v pohodě.
Upřímně, vůbec nevím, co mě platí za bonusy, předpokládám nemrtví. Možná ďáblové? No, že jsou to démoni, že jo, tak by teoreticky to mohly být ďáblové. No, to je asi jedno, co na ně platí, hlavně, že na ně něco platí a že je zabijíme úplně v pohodě. Jestli to naženem, tady jich je fakt hodně. Se mi líbí, nic mi z nich nepadá, to nevadí. Tak. Mám Premko, koupil jsem ho za 100 milionů, dal jsem na to na Black Market za 23 SDček, koupili to hodně rychle lidi, takže úplně bez problému. Nevím, jestli teda s tím těch 3 dnů, takže možná to budu se koupit potom ještě jednou, ale to asi ničemu nevadí, ten čas ještě teďka mám, takže kdyby náhodou nezbyl, tak teda dokoupím ještě potom příště. Ale v pohodě, kolik ještě, no 222, to mám za pár minut, tak hotový, no, jako víceméně jo. Tak. No a šperky, jo, mám nový náušnice, ty mě stály 200 milionů, někdo je prodával levně na tržce, tak jsem je koupil, protože 75, 10, 20 neu, 20 orok, 20 zvíře, 10 ďábel, já myslím, že tam to je asi tak všechno, co bych jako mohl chtít od náušnic, takže ty jsem vzal. Jo, taky můžete vidět velkou sumu Yangu, je to zaprvé zdropování na těch 70kách, byl jsem tam jeden celý den, padlo mi asi 6 map, bez SLM, 6 map nepadlo za den, to bylo docela pecka. To bylo včera. Bylo příjemný. Potom co? Potom jsem prodal starý náušnice a starý ten náhrdelník, co jste viděli na tom Surovi, protože Sura mě ve svampu tady velice nenadchl. Nebaví mě, jak to seká pomalu, damage to sice má docela v pohodě, ale prostě Sura, já jsem prostě zarytej tady válečníkista. No. Takže to jsem prodal, to jsem něco jsem nakoupil, něco jsem protočil, no a ještě teďka přes noc jsem prodával nějaký kravinky z dropu a ty Yangy z toho prostě jsou, takže to takhle dopadlo. 4 miliardy jsou na světě a já mám za co utrácet. Takže moje první dvě útraty budou za, vlastně první útrata bude za meč země, který bych chtěl nejlíp plus 9 rovnou, ať to teda pak jenom stačí vyexpit. A potom koupím šperky od 110. No a jak tak bývá, tak na 110 se zastavím a budu vydělávat ve svampu. Věci na 96 jak mám, takže to nebude žádný problém. Kolik ještě? 118 úplně, pecka. A to je tak super, sice mě trošku mrzí, že už jsem ho mohl mít vlastně dneska a mohl jsem s tím expit, ale je to v pohodě. Je to v pohodě, nevadí mi to, zvládám to psychicky, takže v pohodě. Jako včera jsem to trošku nedával, když jsem zajel k těm meteorům, že jo, 70, že jako teda zničím dva, budu to mít dotový. No, jsem tam přijel, že jo, a se sednu s koně, že si dám auru, ty vole. Můj první nápad, když dělám úkol na koně, byl, dám si auru. Takže jsem si chtěl dát auru, no a ono to dopadlo tak, jako, jak to dopadlo, no, takže jsem myslel, že jako si přivstanu asi ve 4 ráno a že to jako udělám, ale to se mi fakt nechtělo. Takže jsem to nedělal. No, taky jsem včera začal dělat zručku. Takže mám teďka zručku na dvojice, abych teda ty talíky mohl si potom když tak leštit sám, protože tady ty jsem si leštil z začátku sám, vyšli mi. Škoda na 4, síla na 2 a příšer jako na plusy, myslím plusy, takže na plus 1. No a protože mi to furt trupalo, tak mě to nebavilo, dal jsem to borcovi, ten mi to doleštil ještě. Za což tady děkuju hráči Sardar. Kdybyste ho teda někdo znal, tak díky moc kámo, seš borec, i když vím, že jsem z začátku měl trošku problém s důvěrou, ale teďka už super, teďka už vím, že bych ti to dal úplně bez problému. Takže jsem si to doleštil a, nebo on mi to doleštil a teďka už mám teda svoji plnou výbavu na expění minimálně do levelu 108. Ještě si asi nechám vyleštit kameny tady, v tom, v BSku. A taky půjdem krotit rovnou na 98, asi, aby jsem z toho měl ještě video, kterou teda rozhodně do dneska ani zítra nedám. Takže z toho pak bude video, no a pak už to jenom doexpíme. Ničil jsem bažiny se svým 100% buffem a dělám 7,5 až 10 tisíc na průnik. Nebo respektive 7,5 až nějakých 9, 8, 9, 9, občas tam těch 10 tisíc skočí do vlkodlaka, ale skočí. No, takže tak. Ježiš, to bylo tak rychlý video, jo, já jsem fakt natáčel jenom 10 minut.
Takže jak dlouho jsem dělal to? 5 minut jsem to dělal, ty vole. To je super, to je super. Tak si ještě chvilku poexpíme, co vy na to. Takový, dám, zničil bych tak, vám tak 7 meteorů, zničíme to, nebude tak dlouho trvat, to bude úplně bez problému. Tak jo, takže dáme si, vezmu si, dáme buchce tady port, jo, ona tam vlastně ta druhá buchka, tak dobrý. Tady tam má určitě port. Sem, přesně tam to potřebujeme, tak ty půjdeš do města za pacholkem. Neničím to celou dobu s expákem na sobě, že ne? Dobrý, v pohodě. Tak, pacholek, zvládl jsem zkoušku, jak dlouho? 8 hodin? Tak to bych ještě dneska mohl stihnout. Aha, to je, jo, to je takhle, teoreticky to ještě dneska bude, ale... Dobrý, nevadí, takže skočíme do pouště, buvku přelogujeme. A protože jsme nabufovaný, tak zrovna nějaký meteor zničíme, co nám spadlo. Meteor, zin, tak přesně ten akorát jedinej nechci ničit bez 100% buffů. Teď to počkáme na buvku. Meteor vří, pecka, super, ten zničíme bez problémů. Tak. Na stejném účtu, jak můžete vidět, je buvka 112. Tak, ještě se akorát tam musím vzít tady ten expak, že jo? Kolik nám to dává? Jeden meteor, myslím, že tak 1%, tady 180, teďka možná 0,8, něco takový, ale dává to, docela to ještě jde. Ještě se furt to dá expit na tady, o 1,4 dokonce, tak vidíte. Tak, přebufujem, budu muset koupit už nový taveniny, ale to ničemu nevadí. Jako vtipný, že bufka má 37% na příšery a to teda jako... Jo, zase nám padl takovýhle meteor, nevadí. Na bufce teda snímme takhle. A dáme si stíny, a to taky trošku... No to je úplně jiná hra najednou s těma stínama jako. Já s nima teda moc nehraju, protože vím, jak se to dokáže sekat. Ale oba dva věci, co beru. Tak. Meteor chamtivosti, ty jsou nejlepší momentálně, ty mám rád. Oni XP ještě furt ty vrby. Co nás teďka, co čeká nás jakože komunitu v blízký době? Bude to 100 odběratelů, možná, že už to je. To zčeknu ještě předtím, než to video vydám, abych vám teda když tak poděkoval. Ale to až jako v dalším videu. Tohle to XP ještě hezky, tohle, takhle kdyby to XP až do stovky, tak si vůbec nestěžuji, jenže on to takhle XP nebude až do stovky. 4% to je fajn, to je dobrý. Tady si tolik nedávají, ale to nevadí. Taky mám na zpomalení 8%, myslím, že jo, tamhle, zpomalení 8% vpravo nahoře. A hodně často, hodně často mi z toho vylejzají bossové, už jsem asi 9-12 bossů měl. A to jsem včera tak dlouho neexpil, asi 2 XPáky jsem vypotřeboval, takže super, jako 2 hodinky. Zin, výborně. Tady s tím dělám asi 16 000 koně, to jsem ani už neskoušel. Ježíš, furt budou líst tady, ježíš, komandant. Vůbec nemám rád komandanty, jsou takový nepříjemný hovna, pardon. Ale je to pravda jako, kolik jim beru? No, 14 000 nasek. To není úplně špatný, samozřejmě to mohlo být víc. Jež my bychom mohli zajít na draka teďka, že jo, na toho vodního, protože to už bych teoreticky měl zabít tady s tou výbavou. No, uvidíme. Tak, takový dost... Versatile díl tohleto. Jestli dáme i sem. Ježiš, to bylo, co to bylo? Bylo zvláštní. Tak, přebufnem to. Šup tam s tím. Semínko, vlastně už teďka nezbírám takovýhle věci, pravda. Už jsem velký level, už to nemusím, ježiš, hodně ledovišť. Dám rád ledoviště, strašně moc berou, strašně moc. Já teda naštěstí se sekávám na jednu ránu, jo, takže jako v pohodě, ale prostě jsou nepříjemná. A dobrý, tady to jsou ty jednoduchý teče, jo. Taky na jednu ránu, myslím, úplně bez problému. Tady ty zvláštní beru na dvě teda, no, ale nevadí. Možná ten komandant docela štve, takže si ho taky vyřídím. Tak. A tady to už je v pohodě, to už do ničím. On tady XP docela. To už je v pohodě, to už jsou jenom základní vojáci, ty jsou bez problémů. Tak, co nám padlo? Elixír síly, ten se hodí. Runa pali, bílej, uhranutka a to je všechno. Tak, tady ten si dáme. A proč ne, spít jsem si tenhle ten. A ničíme ten druhý meteor, to jsou ty jednoduchý, to je v pohodě, kolik bereme? 14 000 necelej. Není špatný. Tady mám ještě to DGAčko, jo. Tohle DGAčko budu prodávat, nechám ho levně, protože ten kamen 3 plus 3 to docela kazí, takže... Víceméně za, ježiš, já nevím kolik, to se rozhodnu ještě, co vám řeknu na příštím streamu. A mušle. Černá perla, výborně, perly budu zbývat, perly potřebu.
se těším, až si udělám trošku pořádek tady v inventáři. Budu muset odevzat ještě biologa, taky bude moc udělat. Tak, máme to ještě docela dost, co bychom mohli dneska udělat. Takže mám zničené meteorů. 6, no, to je v pohodě úplně. 6 meteorů na 20% plus minus, no. Já si zabiju. Ne, dobrý, usekám to úplně v pohodě. Tak, nic zajímavého, poslední meteor. Drzost, nevadí, stačí. Tak jo, takže žubovku odhlásíme zase, protože teďka se to úplně to expit nehodí, nebo možná půjdu expit. Ale spíš půjdu expit tím s tím, že nejdřív dám na BM-ko to. BM-ko šeky. A abysem si mohl koupit toho kohouta zlatýho, aby to expilo co nejvíc. No, to je jedno. Takže, ještě odevzám biologa a to bude pro dnešní video všechno. Myslím, že 16 minut různého dělání, nedělání, takovýho pokecu po škole, myslím, že super úplně. Tak, pro mě teda. Biolog, tady máš kladbu. Ještě 5, myslím, jestli mi to uzná. 4 dokonce, no pecka, ten je odměna. Díky, kámo. Kolik máme? 86% a bude z nás dobyvatel. Vidíte, já si udržu tu hodnost prostě. A že jste to vy, tak vám ještě přečtu knížky. Když mi to asi docela sebere, co ne? 120, 220, no to je v pohodě, 220 tisíc, to je skoro nic. Tak. Budem zakládat cech, to jsem vám chtěl říct. A uděláme to na streamu příštím. Který by teoreticky mohl být ve středu. Ve středu večer by teoreticky mohl být stream. Takže ve středu večer. Doufám, že přijdete všichni, něco se najde a chcem trojcestňák a chcem pádění. Nejdřív pádění. A kolik nám zase bralo procent? Máme 2067. No málo to úplně není, ale v pohodě. Tak, máme, a dobrý 0,6, tak to je úplně bez problému. No víte, PPGGG. Za chvilku budeme mít smršmeče už na P, ale to už je budoucnost. Tak jo, takže, dnešní video jsme docela zase pokročili s válečníkem. Peníze mám, věci mám, do svampu se těším, čeká nás to opravdu hodně. Takže si nechte vůbec nic ujít. A díky moc za těch 100 bratrů, který už tam třeba budou, až na to budu znova koukat. Takže se uvidíme ve středu večer, asi zase. Já bych dal od 8. Dáme od 8. Ve středu od 8 se uvidíme na mém streamu. Takže se mějte a čus.